Volejbalistky VK Austin Vsetín vstoupily 1. října do nové sezóny vítězstvím. V úvodním dvojutkání si z Bílovce odvezli plný počet bodů. Hráčky Vsetína mají s tímto soupeřem vyrovnanou bilanci, tentokrát jej však deklasovali 2x3-0. Nedostatek parkovacích míst už nebude trápit obyvatele na nádražní ulici ve Valašském Meziříčí. Vybudováním nového parkoviště, jehož stavba právě probíhá, vznikne do konce října 38 parkovacích stání. Pondělí 19. a 26. září se na Vsetínské radnici opět konalo vítání občánků. Vsetín tak má 7 nových holčiček a 5 chlapečků. Vítání pravidelně organizuje Sbor pro občanské záležitosti.